Senát Roštětina je odvážný muž, který to hodně vykonal pro tuto zemi a já si taky vážím toho, že je přesvědčeným stoupencem euroatlantické orientace naší země, která jediná nám může přinést bezpečnost a pevné místo ve svobodném světě. V letošních volbách do Evropského parlamentu podporuji Starosty a nezávislé a jejich lídra, senátora Jaromíra Štětinu. Slušnost a kompetence patří do evropské politiky. Já znám kolegu Štětinu už ze začátku 90. let, kdy dělal šéfredaktora Lidových novin a Brčnou redakční rady. A tehdy jsem ho poznal jako člověka zaprvé pracovitého, odpovědného a taky, což bylo důležité, člověka, který uměl poslouchat názory druhých lidí. A od té doby ho sleduju v jeho činnosti jako senátora a myslím, že je jedním z mála senátorů, o kterých člověk skutečně ví, že něco dělají, že tam nesedí jenom proto, aby byly nějaké platy a že je opravdu člověkem, který se například zajímá o lidská práva a o tom, aby se tady se nerozmáhal ani levý, ani pravý radikalismus. Takže to je důvod, proč já budu podporovat jeho volbu do Evropské unie jako poslance. Ve volbách do Evropského parlamentu podporuji senátora Štětinu a mám k tomu hodně důvodů. Tak Jaromír Štětina je jeden z mála politiků, který se skutečně stará o věci veřejné, nejenom o sebe a o svou kariéru. A tím, že jako válečný zpravodaj poznal mentalitu Ruska a ví, že nám hrozí politický extremismus z východu a taky naše závislost na energetických zdrojích, tak budu velmi ráda, když nás bude zastupovat a naše zájmy v Evropském parlamentu. Podporuji kandidaturu pana senátora Jaromíra Štětiny do Evropského parlamentu a fandím hnutí Starostové a nezávislí. Podporuji senátora Jaromíra Štětinu do Evropského parlamentu a držím palce Starostům a nezávislým. Připadá mi, že nadcházející volby do Evropského parlamentu jsou pro Českou republiku mimořádně důležité, protože velmi záleží na tom, aby nás tam reprezentovali lidé, kteří budou skutečně pracovat ve prospěch Evropské unie. Domnívám se, že pan senátor Jaromír Štětina, který kandiduje, je právě takovou osobností z toho důvodu, že ho znám jednak desítky let ještě i z doby totalitní a vím, že se vždycky choval způsobem, který je příkladný. Za druhé znám jeho odborné kvality a jeho pracovní nasazení, takže si myslím, že je to právě vhodný kandidát pro to, aby nás reprezentoval a pomohl České republice k tomu, aby se v Evropské unii dobře uvedla. Starostové a nezávislí, vaše alternativa.